Největší strach jsme měli z toho, že válka nebude. Sedmnáctý člověk bere věci dost vážně. Já sám jsem třeba vypověděl válku Hitlerovi, jemu osobně. Přísahali jsme poslušnost anglickému králi a dostali jsme anglický stejnokroje. Uvědomil jsem si, že je to vlastně můj první seriózní oblek v životě. Boje, už se nemůžem dočkat. Kromě fricků tady válčíme taky s angličtinou. Ale na to, abych vodil mesou, na přece žádný how do you do nepotřebuju. Ještě štěstí, že tady vede Churchill. Ten se snáckama vůbec odmítá bavit. Za dva sestřely v bitvě o Británii mi dali medaily za chrabrost. Psali tam, že jsem prej velmi dobrý a odvážný stíhací pilot. No nevím. Vím jenom to, že sloužit Anglii je pro mě čest. Šance, že se z 35. náletu vrátíte živý, je 17%. Co je všechno to válčení tady proti tomuhle? Válka trvá jen chvilku, ale ty mraky jsou věčný.